Pro letošek mám nově taky bedny, tady hliníkový. Kupoval jsem je teda na bazoši, nedělal jsem si je. Akorát byly na fichtla moc velký, jo. Po tady to jsem si je teda zkracoval, to je nějakých 5 centiáků. A potřebuju si tam teďka dodělat pant. Ještě a jedna má rozbitý zámek, takže ještě zámek vyměnit. A dodělat vlastně to zamykání, no. Jinak nosiče jsem si už svářel, to natočený teda není, ale to nevadí, stejně sváření se blbě natáčí, ono mi to prská do kamery a tak. Takže já si tohle to dodělám a budeme si je asi namontovat. Ještě potřebuji udělat držák na baterku, protože to mám zatím přidělaný jenom stahovacíma páskama, tak aby mi to tam drželo nějak líp. To samý vlastně udělám i s druhou bednou, že jo. No, zámek mám vlastně tady tenhle ten. Klasicky někde z Číny. Ale myslím si, že pro moje účely by to mohlo posloužit. Akorát teda tohle se budu muset zkrátit, protože se mi to tam jinak nevejde, ale to nevadí. Nakonec jsem to teda neskracoval, ale také jsem si to navohejbal, protože by mi to jinak nevycházelo. Tak uvidíme. Na nejtu si tam vlastně takovýhle bazmek. Jo, to už tam bylo na těch bednách a tak snad to bude fungovat, že jo. Nechce se mi vymýšlet nic jiného. Krása. Máme hotovo. Drží to dobře, takže snad pohoda. Jo, tady bych chtěl vlastně na tu baterku udělat držák, aby to nemuselo být přidělaný tady pomocí izolepy a tady nějakých stahovacích pásek, že jo. Tak, kastlík na baterku je hotovej. Přidělám ho tam normálně tentou sponou na hadice krámu a bude. No, tady takhle to vlastně tady vypadá, že jo. Já jsem to přidělal tímhle tím a drží to jak přibitý. Jo, baterka to tam taky drží. Akorát tadyhle možná bych ještě třeba navrtal dírku a dal bych si tam normálně nějakou gumu nebo něco, aby mi to jako podrželo tu baterku. A nebo to jenom takhle dokola stáhnu. A to bude stačit, jako drží to tam pevně, vidět to jde taky docela jako s odporem. Takže já si myslím, že paráda. Lepší než jak to tam předtím viselo, no. Další věc, co jsem tady teda dodělával, tak je tady to světýlko. Je to tady připojený takhle normálně, tady mám vypínač. Jo.
A je to teda zatím udělané jen tak provizorně, abych vyzkoušel, jak to bude svítit a jestli to má vůbec cenu tam dávat. Jo, tady je vlastně udělaný takhle držák. Tady je to nanejtovaný a tady to drží na těch nosičích, no. Tak snad to nějak fungovat bude. Baterka teda vypadá takhle teď. Teď jsem to přidělal těma páskama stahovacíma ještě. A vypadá to vhodně líp a drží to jako blázen. Jo, ten držák na ty bedny teda, ten vypadá vlastně takhle. To vlastně stvařený z nějakých elek, co jsem tady vzal ve šrotu, jo. Takhle to je zpevněný s tím plechem. Docela to drží. Akorát tadyhle to potřebuju ještě převařit, tady ten svář se mi nějak nepoved. Tak radši to převařím, ať mi to někde nekřupne. Potom to hodím do barvy, namontuju bedny a bude hotovo. Nejhorší je vlastně, že nemám ještě tu kliku, takže ještě nemůžu dodělat ten motor, no. Jinak už by byl. Jediný, na co se čeká, je vlastně ta klika. Další, co bylo potřeba udělat, tak je si tady vyvářit ten kříž, protože jak je tady ta díra, jak tam drží vejfuk, tak byla prostě to bylo vytržený, takže by tam ten vejfuk nedržel, že jo? No, takže jsem si to vyvařil a ty to zabrousíme, vyvrtáme novou a bude to v pohodě. Ještě přemýšlím, že bych si tady možná vystužil ten stojan trošku, protože no, jak tam mám tu bagáž a tak, tak se to kroutí, že jo. No to tady myslím i má bejt. Ten stojan, ten mám teda taky ještě vystužený. To taky pak ještě přijde do barvy a tady to je vyvařený, ale není tam ještě ta dírka vyvrtaná, to pak svrtám až podle vejku. No a takhle to teda nakonec vypadá, ty bedny, jo. To tady je takhle přidělaný, drží to jako dobře. To se hejbe teda teďka s celým plechem, protože není přidělaný, že jo, ale jinak paráda. Myslím si, že konečně mi to nebude vadit, protože já pak střihnu sem fotku, nebo fotky. Když jsem tam měl sedlo, že jo, tak to bylo, ty bedny byly zároveň se sedlem a ono jak na to sedlo sednu, tak jak ho zatížím, že jo, tak jsem seděl vlastně na těch bednách, no. Byly moc vysoký, že jo. Takže takhle po zkrácení si myslím, že úplně topovka.